Grilovací sezóna skoro vypukla a já jsem s přípravou jako vždycky pozadu. Ale nevadí, to doženu. Těším se, že jak to půjde, pozvu přátele a u dobrýho jídla pěkně venku probereme, co kdo dělal v karanténě. Nejdřív je ale potřeba, tak jako po každý sezóně, mrknout na zahradní nábytek a dát ho trochu do pucu. O grilu ani nemluvím, ten mi dá vždycky zabrat nejvíc. Docela rád při práci používám rukavice, ale ne vždycky to jde, takže jak už víte z loňska, mám pořád připravenou malou lékárničku. No a teď už je potřeba vyzkoušet, jestli jsem tu dnešní práci udělal dobře. Vypadá to, že jo, voní to úžasně.